Takže dobrý den, zdraví vás Vašmen a vítám vás u mé obnovené série Vašmen testuje, neboli představení her, kde představuji hry. A dnes bych se s vámi chtěl podívat na bezvadnou third person akci Loadout. Tak, jako první vidíte, že tady je skvělý animovaný Rambo jedným raketometem. A jako první se podíváme na nastavení. Tak, zde máme hru. Samozřejmě brutalitu. Hra má klasickou itchy scratchy kartunovskou brutalitu. I nuditu. A tady máme camera view, language, tutorials, name tag. Grafiku. Zde jsou samozřejmě slider gamma korekce. Potom zde máme rozlišení obrazovky. Tady máme klasické rozlišení, kvalita, display mode, tady show FPS, colorblind mode, vertical scenes, don't use it, field of view, klasický fog of war, kontrolky, zde jsou slidery, klasicky, double tap action, dive roll, invert you, ano, takže jako u ostatních her, key binding, klasicky ovládání. Je zde i kontroler, takže kdo je konzolář, ať si užívá. Potom audio, klasicky slidery, pro nahrávání máme málo. Hit indicator volume, doporučuji na 0%, protože je to humus. Tak, potom vám to ukážu v hře. Tak save. A co je podstatou celé hry, je tady weapon crafting. Zde vidíte, mám své zbraně, ostatní nemám odemčeno. Mám zde primární zbraň, Fuckling Mark II. Hned vám ukážu. Máme customize a zde si můžete krásně prohlídnout svou zbraň. A loadout nám nabízí kostumizaci zbraně. Takže si zde můžu změnit pažbu, můžu si dát standardní, která mi trošku zvyšuje damage, ale méně přesnost. Jakož já přesnost trošku potřebuju, i když tahle ta zbraň je účinná na blízkou a blížší vzdálenost. Zde máme výběr scopů, potom spouště, zásobníků, mám high capacity, jelikož je to rotační kulomet. Potom zde máme na začátku klasický slug, což je kulka, potom teslu, co si musíme odemykat. A já mám oheň, because why the fucking not. Pak hlaveň, mám Gatling, protože it's fucking badass. Pak tady máme samozřejmě LMG, scatter, brokovnice, sniper. A nebo kouzelné tlačítko, randomize. Takže, toto je pulzní puška s velkým zásobníkem, s ostřelovacím skoupem. S high capacity zásobníkem, s odstřelovací hlavní, ta střílí klasicky slagy a základní munici. Tak, můžeme dát test. Zde se nám objeví shooting range. Musím počkat, až se načte. Jelej, tak už by měli vyskočit terče. A jinak, takto hra vypadá, můžeme roulovat, můžeme utíkat. To jsou lékárničky, bedny s municí. A tady už jsou terčíky. Jsou takovýhle gájové, do kterých to můžete vyselit. Jelikož je to pulzní puška, tak má střílí dvou ranou dávkou. A tady je ta kartunovská brutalita. Vidíme skrz tohohle porce. A můžeme hodit granát, který je velmi účinný. Jsou zde samozřejmě mílí ataky, F-kem, které jsou taky sakra účinný. Můžeme tady zmlátit pár lidí, máte tady i takovou ošklivou ženskou, za kterou můžete hrát taky. A pokud se zraním, což se asi nestane, ne, nestane, tak vrátím se sem, dáme se randomize. A toto je healovací brokovnice s laserem naváděnými střelami a je to zase pulzní puška. A jo, a ty střely se ještě točí, když letí. Tak, jdeme to testnout. Můžeme je navádět. Jo, a má ještě chargeovací výstřely.
Takže můžete takhle léčit spoluhráče a ještě se nabíjí jako klasická brokovnice. Tak můžete léčit spoluhráče, ti vám potom budou vděční, ale proti nepřátelům je vám to víceméně k ničemu. Tak pokud se takhle dělají nabíto, pokud se mi povede, ne, nepovede se mě zranit, no nic, pak se zapálím. Tak, mohl bych vám ukázat další ze svého arzenálu, yes, můj exterminátor. Což je beamová puška, která střílí paprsek, je to odstřelovačka, má dlouhou hlaveň, přesnou pažbu, trigger se mi auto, weaken scope. Ukážu vám, jak toto funguje. Střílíte takovýhle paprsek, a zde vám můžu hned ukázat, když někoho střelíte do hlavy, zůstane mu tam mozeček a očička. A ještě pořád může bojovat. Potom toto dělej. Ano, upadne mu kus nohy, ale pořád běhá. Tak, toto by byl víceméně můj arzenál. Ano, ještě mám zde datlunča. Můžu to otestovat, je to klasický raketomet. Bum, dělá to velkou ránu. Je to na jednu ránu. A zde jsou lékárničky. Má to takovýhle dobrý efekt, že se do vás zapíchnou. Že se do vás zapíchnou injekce, teď mi chybí kus nohy, tak vidíte, mám v noze kus injekce, to se vyprázdní a doroste mi noha. Tak, toto by bylo weapon customization, zde máme loadouts. To jsou blbosti, co teď používám. Fuckling Mark 2, Dead Luncha, Hand Grenade a Rambo. Samozřejmě se vám otvírá víc loadout slotů, tak zde máme Outfitter, kde si můžete jakkoliv vybrat si buď tady jednu postavu ze začátku, nebo si vytvořit novou. A Naruto zatravuje. Tak. Můžeme to pojmenovat třeba FGHJK. Ano, to bude příznivé. Zde můžeme si dát párátka do huby a nebo si vyrobit třeba, kde to je, ano, tak dobře, kde to sakra bylo, ano, tady můžeme mít mariňáka z vetřelců, ale pouze jak se tomu nadává, pouze za pravé peníze, takže mikrotransakce jsou tady. My máme lakr, tady máme, to jsou prostě statistiky klasicky. Tak zde máme tech tree. Což jsou, kde si odemykáme, tady mám na pušku slagy, Tesla Pyro, tady mám ten svůj úžasný Gatling, pažby, trigger, zásobník. Pak zde máme i equipment. Takhle můžeme mít healing grenade, Tesla grenade, fire grenade, buff grenade. Store, to normálně mikrotransakce, myslím, že znáte z každé druhé free-to-play hry. A si tohohle morce. Je fight. Tady máte ranked beta, což se unlockuje při levelu 10, který já nemám. Pak je tady private match. Grab a barrier 7 and play a private match. To je prostě uzamčené utkání. Casual, můžete hrát proti lidem. A zatím se mi nikdy nepovedlo dostat do bitvy proti lidem. Trvalo mi, zkoušel jsem to i klidně i půl hodiny, můžu vám to ukázat, find match. Bude to prostě hledat, hledat a hledat. A nikdy se mě nepovedlo najít match proti lidem. Zkusím teď, až tam bude 10 vteřin, tak to vzdám. Nic. A když dám co-op versus bots, což je, že hraje parta hráčů proti AIčkům,
Tak to najde do 5 vteřin. Ano, 6 vteřin. Tak. Se mi to načte. A připojilo mě to do probíhající bitvy. Takže, tak to vypadá hra. Levely vypadají hezky. Ano, a je to obsazování vlajek, což můžeme znát ze slavného Battlefieldu, který to všechno začal. A tady už jsou botíci. Boti jsou někdy sakra OP a někdy jsou zase hrozně dementní. Ale většinou od nich docela dost dostávám na řiť. Au. Jo, teď jsem jednou zabil, ale on zabil přitom mě. Sakra. Tak. No to zde klasický deadcam. A je to zabírání bodu. Tady je bod. Komu tam pošleme raketu? Ano, vidíte, raketomet je sakra účinný. Můžeme to zautočit, zabrat a dostat body. Capturing, capturing. Control point capture. Vidíte, že skáčete nadlidsky daleko a nadlidsky vysoko. Zde je další nepřátelský bod, který se mi snad povede zabrat. Laborec má odstřelovací pušku, která je náramně podobná té mé. Zabrali jsme další bod. Ale nepřátelé mají náš bod také. Tak ho jdeme zrušit. Tak tady máme klasický score. Kill death ratio, dead, skills, score, assists, heals, buffs, capture time. A tady jsou boti. A bylo to rychlý. Cože? Ona neuhořela? I'm coming for my revenge. Jsem hned u nepřátelského bodu. A už si pro mě někdo jde. Kým nám pošlu granát? Ještě jeden. Aha, no. Pošlu vedle. Ale máme bot. A tady je bot. Horš. Horš. A tohle je ten... ta kartunovská brutalita. Vidíte, že mě rozstřelili na kousíčky. Ale ještě moje nožičky běžely. Tak vidíte, že grafika je taková jako v Team Fortress, prostě kreslená, srandovní. Brutalita je krvavá a brutální. Vidíte, že střelivem se nešetří, zhorš. Ano, tohle se povedlo. A vidíte, teď kolem mě bot proběhl a nechal mě prostě žít. Granáty jsou sakra účinný, tak proč jim tam jeden nebo dva neposlat? Byl to double kill? Ne. Jo, byl to rábolky, jo. Vidíte, že jsem poslední, protože jsem se přihlásil docela pozdě. Mám nejvíc killů. A skoro nejvíc smrtí. A přihlásil jsem se pozdě. Máme další bod. Jdeme hned zjít další. Vidíte, že bot mě prostě ignoruje, a ten druhý ne. Zhoř. Ano, zhořel a ještě vybuchnul. Such a beautiful. Tak dole můžete vidět linku, která vám znázorňuje postup vašeho levelu. Level vám odemyká loadout sloty, weapon crafting sloty a money. Je to linka jako v Diablu nebo v různěch miliardě her. A prostě vám to jo, mohl bych ukázat ten raketomet. Ten je taky docela účinný. No, vypadá to, že vyhráváme. Tamhle nepřítel, jak mu tam pošlu raketu. Trefil jsem se, jak mu tam pošlu ještě jednu. Trefil jsem se, jak mu tam pošlu ještě jednu. Ježišmarja. Raketa. Ano, vidíte, že... Ano, the match has ended. Victory! Tak vyhráli jsme. A nejsem nejlepší. Tady tohle jsou taunty, co předvádí ten bez ruky a ta ošklivá baba a ten druhý, ale já ne, protože já jsem normální. Mám nejvíc killů.
Zde máme Daily Prize, což je za první vítězství. Si můžeme zvolit a dostat 300 Bluetooth. Dan, už mám skoro level 4. Teda skoro level 5. Cancel. A mohl bych ukázat, sakra, proč jsem z toho odcházel. Volně. Tak najdeme jinou grupu. A mohl bych vám ukázat nějaký jiný herní mod. Toto bylo klasické zabírání vlajek. A tohle bude snad něco jiného. Ano, je to Deathmatch, což je klasický team deathmatch. Akorát tady musíte potvrzovat kill, že když někoho zabijete, tak mu musíte vzít ampulku s jakýmsi modrým humusem. A tím ten kill potvrdíte. Vidíte, že boti uskakujou a jsou jako zajíci. A tady ten snad uhoří. Ne, neuhoří. Bude žít. A tady teďka jste viděli z něho, i ze mě vypadla ampulka. A on ji vzal a tím ten kill zachránil, jakože tím odebral body našemu týmu. Nebo jako, že si je náš tým nemůže přičíst. Tak ráno, proč jsem si hodil granát pod nohy? Vidíte, že o munici vážně není starost, municí se nešetří a já uhořím. Chuck 005. Boti tady mají docela srandovní jména. Třeba Batman, Batman, Batman. A nebo Ricardo něco. A tady tohle je ta ampulka, kterou když vezmu, mám bounty. A tím potvrdím ten kill. On má elektrickou brokovnici. Nechoď ke mně, don't even touch me. Mám další kill. Jsem druhý. A můžete brát i ostatní výtvory hráčů, takže se taky můžete dostat k dalším šíleným věcem. A tento má... O, laserově naváděné střely. Ještě 4 hlavně. To si nechám líbit, ale je to docela k ničemu. A vidíte, že ten chlapík, kterýmu jsem vzal ten raketomet, byl velice kreativní, protože jeho launcher se jmenoval Launcher. Tak. Tam je revenge a mohl bych vám ukázat nějakou srandovní smrt. Třeba, že vás někdo zabije, vy si lehnete, ještě zvednete ruku a ukážete prostředníček. A nebo takhle normálně zhoříte. Nebo vybuchnete. Nebo vybuchnete. Tak. Takže tohle je ten snatch. A pak tam máte něco jako krádež vlajky, což se jmenuje Jackhammer. Akorát místo vlajky kradete obrovský kladivo, který se dá použít jako sakra dobrá zbraň. Jsem někoho upálil, nějakou čarodějnici, spíš čaroděje ze země něčeho. Nebudu radši specifikovat čeho. A tenhle uhořil. Někdo ukradl můj ampulku s Blutoniem. Je tady Blutonium? Nope. A pak je tady ještě mod... Jo, Jackhammer, pak tady tohle, Deathmatch, pak to zabírání bodů a ještě něco, ale to si teď nespomenu co. Tak teď jsem krásně zahořel. Asi zhořím zase, ne? Vidím granát, vidím ještě jeden granát, protože bot je trošku zmatený. A není sám. Ne! I'm out of max! Need reload, cover me! Vidíte, raketomet je... dělá hluk. Že kaboom. Ano, takhle ještě... natáhne ruku, au. Ano, a tohle je ono. Někdo vás sejme a vy mu ještě ukážete prostředníček. Tak myslím si, že tohle můžu lívnout. Sakra, čím se to lívuje? Tady lívgem. Tak. A tohle by bylo všechno z úžasné hry Loadout. Určitě to má budoucnost.
a pokud si to chcete zahrát s kamarádama, tak hrajte, je to skvělá sranda. Narutisovi se to nelíbí, takže ho zabiju. A to bude asi všechno. Hraje kompletně free to play, kromě těch mikrotransakcí, které si myslím, že nejsou potřeba, protože na tady ten weapon crafting vůbec nepotřebujete mikrotransakce, to všechno si odemčete ve hře. Tak jo. Takže tohle byl Washman na kanále Rage Boys při představení her a tohle byl Loadout. Takže adios.